Čaute, milí cyklisti, dnes sa nachádzame vo vychýrenom polovníckom revíri, ktorým svojho času nepohrdol ani známy arcivojvoda František Deste. No a dnes je to destinácia veľmi obľúbená houbařů. Ježiš, podívej. A přirozeně, když jsme tady, také milovníků cyklistiky, tady se loví cyklistické zážitky. Tak poďme nejaké uloviť. Zrejme ste o tom nikdy nepočuli, ale kúsoček nad Dečínom leží jedno z vôbec najkrajších miest v Česku. Vyjadrené športovou terminológiou, ak by sme mali zostaviť top 10 českých miest podľa krásy, polohy a možností pre šport, jednoznačne by tam nechýbal. Kombinácia pieskovcových skál, dečínskych stavieb a panenskej prírody spolu s rôznorodým terénom robí z tohto miesta raj pre cyklistov. Děčínské panství patřilo k top majetkům rodu Thun Hohensteinů. Jeho převážnou část tvořil rozsáhlý lesní revír, lemující česko-saskou hranici. Uprostřed Zeleného moře Jan Josef Thun postavil zámeček Kristin Hrádek. 300 let poté, už jako hotýlek, neslouží jen šlechtě, ale každému s dobrým vkusem. Je-libo pokoj Hubertův, nebo třeba Kristin? Poslušte si. Cestou na snídani si připadáme jako na konopišti, všude samé lovecké trofeje. Mohly by tu být ale i triatlonové. Potkávám zde totiž kamaráda, havajského Ironmana. Romane, já jsem tě viděl na ironmanských triatlonových závodech často, ale že tě potkám i tady, tak to je pro mě překvapení. Překvapení to možná pro tebe je, ale já už tady trávím poměrně dlouhou část tvýho života, protože jsme před asi 10, možná víc, 13 lety tady tuhle tu usedlost s bráchou koupili a snažíme se ji tady zvelebovat. A strávili jsme tady opravdu kus život. Mám rád outdoorové věci a trénink a běh v kopcích a v terénu, takže tady jsou ideální terény pro trénink a na tvrdou přípravu. Tak údajně jsem jezdila široká šlechta z celé Evropy. A tou největší zajímavostí je František Ferdinand de Este, který tady ve Fochtově oboře dokonce střelil jednu z největších trofejí jeleních. A ty záznamy jsou tady velmi časté. Dohledají se i na Děčínském zámku, což bylo sídlo hlavní Thunovu Hohensteinů. A tohle bylo jejich letní sídlo, kam jezdili a trávili tady letní dny, protože i když všude v okolí nebylo tak hezký počasí, tak tady údajně to místo bylo něčím magický, protože tady bylo hezko vždycky a my jsme si to mohli na vlastní kůži potvrdit, že když bylo někde ošklivo, tak na Kristině Hrádku bylo hezky. Vyrážame po stopách Thunovcov až na vrchol Dečínskeho snežníka. Spoločnosť nám robia skaly a drážďanská vyhliadka nám doslova vyráža dých a to ešte nie sme úplne hore. Majestátnosť skál a miesto, kde si človek usporiada myšlienky, keď má v hlave prievan. Sme na míste nejvyšším labských pískovců. Stejně jako Kristin Hrádek patří do území a chráněné oblasti labských pískovců. Takže tady máme jedinečnou možnost se rozhlídnout. A jak jsem vám slíbil, tamhletím směrem jsou tiské stěny, kde se vám to bude 100% líbit. Během sotva hodinového, takřka doslova výletu z Kristina Hrádku do vrcholových partií největší české stolové hory, jsme překonali 250 výškových metrů, z toho polovinu během poslední zlomyslně zvednuté míle. Únava je však v mžiku pryč, když staneme tváří v tvář 33-metrové kamenné krasavici. Kdo by řekl, že jí táhne na 160 let a je jednou z nejstarších u nás. Také ona se Thunům povedla. Nahoře z té krásy kolem podléháme pocitu, že oblížíme půlku zeměkoule. Možná k tomu přispívá i prokázaný fakt, že právě tady se mísí proudy vzduchu až od Severního moře. Tuhle tu rozhlednu postavili opět Thuni a sloužila v prvopočátku z důvodu zeměměřických a v podstatě zmapování této oblasti bylo díky této rozhledně. Cestu dolů si můžete pokojně užít na kolobežkách, které se dají požičať, alebo single trailom na končiaroch skál, které vám poskytnou výhled na aký nezabudnete. Blížíme se k druhé atrakci, která si rozhodně zaslouží viac pozornosti, než se jej v současnosti dostává.
Pritom ide o rovnako nevšednú destináciu. Tiské steny spadajú do územia chránenej krajinnej oblasti Labské Pieskovce. Pôvodná pieskovcová tabuľa stará 90 miliónov rokov, sa vplyvom pohybu zemskej kôry a poveternostných vplyvov zmenila postupne na územie skalných stien, kaňonov, pieskovcových veží, roklín, previsov a jaskýň. Veľa z týchto bizarných útvarov inšpirovalo fantáziu a tak získali svoje mená, ako napríklad slon s nákladom či havranie hniezdo. Aj my sme si zasúťažili pred jedným z nich. Tohle víme, že je želva. Ale tenhle útvar je velmi zajímavý a nevíme, co to je. Takže si tipnem a kdo z nás se trefí, jo. Takže já říkám houba. A já říkám, že je to taká morská želva, čo je na to suchozemskou želvou, jakože dvě kamošky. Já bych tu houbu trošku víc vyspecifikoval. Já si myslím, že je to hříb. Jo, takhle. Dobrý, tak to zjistíme. Vždycky, když do téhle oblasti přijedu, tak tiský stěny jsou rozhodně to místo, kam se hrozně rád vracím, protože to mám spojený s mnoha úžasnýma zážitkama. Tohle místo mám prostě hrozně rád a patří k něm úplně nejoblíbenějším v České republice. Lúčime sa s tiskými stenami a ešte na prahu areálu sa dozvieme rezultát našej súťaže. Jo, a nebola som to ja, nebola to morská korytnačka, ani náhodou. No ja som bol blízko, ale tak si sa to byla houba, ty si byli blíž. Hlo domácí, hřib, že za odměnu nás pozveš na oběd, na houbovku. Vracíme se na základnu, abychom si vybrali vítěznou trofej – oběd. Dohled nad servírováním a konzumací delikatesních špeclí, samozřejmě s houbami, si nenechá ujít ani Roman. Přitom jen těžko skrývá zklamání, že nás po boku bratra nemůže doprovázet na kole. Před měsícem si totiž na společném československém šampionátu Ironmanu v Piešťanech zlomil klíční kost. Co by to bylo za návštěvu chráněné krajinné oblasti Labské Pískovce bez důvěrného kontaktu se samotným do Saska spěchajícím říčním tokem? Zahajujeme proto sešup do Děčína, největšího českého přístavu. A tam pod vyhlídkovou restaurací Pastýřská stěna s vizáží romantického zámečku najíždíme na nejpůvabnější úsek Labské stezky. Nejhlubší pískovcový kaňon v Evropě, zvaný rovněž Labský, nás fascinuje nejen svými mimořádnými parametry, ale i krásou. Ideálne pre návštevníka je spoznať tú krásu z oboch brehov a úplne najlepšie z vtáčej perspektívy. K tomu nám skvelo poslúži u cyklistov veľmi obľúbený prievoz Žľabe. Ale denne sa to prejebe třeba 80 až 100 cyklistov, pak sú osoby, auta, on to je docela dosť, on sa to nezdá. Po vylodění na pravém břehu Labe zahajujeme bez dlouhého otálení náročný výstup o poctivých 130 metrů výš. Ke stupňovité terase s vysokou arkádou jedné z nejpompéznějších výhlídek v srdci starého kontinentu – Belvedéru. Zajímavé je, že v roce 1711 byla zřízena nad Vezedným kaňonem čistě jako koncertní místo pro pobavení šlechty. Teprve později se stala vyhlášeným cílem turistů. Wow, tak toto je úplně parádné. Strašne vysoko sme. Tento kaňon je úplne že impozantný. Tie vláčiky vyzerajú ako hračkárske. Je potreba si uvedomiť, že sme ve výšce zhruba 160 metrů a je to největší pískovcový kaňon v celé Evropě. A to je jenom známka toho, že těch míst, které jsou tady jedinečné v této oblasti, je hrozně moc. A jsem rád, že jsem vám to mohl ukázat. Priznávam bez mučenia, že som v súvislosti so severom Čiech mala určité, povedzme, predsudky. Svoje predsudky som však musela nielen veľmi rýchlo odložiť, ale s otvorenými ústami pozerať, koľko krásy tento nenápadný kus Česka ponúka doslova na každom kroku. Turistický, ale najmä cyklistický raj, ako stvorený na výlety, pokojne aj s celou rodinou. No, dovolím si tvrdiť, že sme vo finále. Jo. A dovolím si aj tvrdiť, že Dečínsky snežník a jeho okolie rozhodne za to stoja. No, řekneme to bez obalu. Sem zajet, tak to je trefa. Přímo na komoru.